uvedení. bude to v podstatě povídání o případové studii pro Národní park Šumava. A součástí tady ty případové studie nebo obecně celého toho projektu byla výroba webových stránek, výroba e-shopu na propagační materiály a rezervační systém na splouvání. Všechny tyhle ty body si vlastně projdeme od začátku, od úplného zadání až vlastně po spuštění a dokončení nebo skoro dokončení ty realizace. Pár slov o mě jsem vystudovaný logistik a mám magistra ze sociologie, proto dělám weby. A jinak pracuju už teď nějaký tři roky v Plzni v online agentuře Unstudio. Když tak tady na mě kontakt, kdybyste měli případně nějaké dotazy. Tak, co se týče obsahu prezentace. Uh, začneme v podstatě nějakým zadáním, jaký byly vůbec cíle toho projektu. Dělali jsme tam malý uživatelský výzkum, ukážeme si, co z nám z něj vlastně vypadlo. Následně, jako každý další projekt, dělali jsme nějaké jednodušší wireframe'y, a k tomu v podstatě grafické návrhy. Ta zásadní část byla samozřejmě realizace těch hlavních webových stránek, těch oficiálních toho Národního parku Šumava, který běží právě na tom WordPressu. A součástí toho byly taky dva menší weby, vlastně ten e-shop, kde budou, nebo vlastně je, prodej propagačních materiálů Národního parku Šumava a taky prodej vycházek. Poslední z toho, co si ukážeme, tak je také nějakou část rezervačního systému na spluvání, která se teď dokončuje. Tak, začneme teda tím zadáním vůbec a tím definováním těch cílů pustovým uživatelským výzkupem. Na počátku všeho byla vlastně nějaká potřeba. Ta potřeba byla, že chceme nový web. Dostali jsme nějaké zadání, zadání se skládalo zhruba z nějakých šesti stránek a z něho mělo být všechno samozřejmě jasný. Jak už to tak bývá, z něho jasný samozřejmě všechno nebylo. Ale na druhou stranu zase musím říct, psal to ITák, to znamená, který tomu trošku rozuměl a bylo to jedno z těch lepších zadání, co jsem kdy jako dostal. Následně byla nějaká schůzka, jednání o tom, upřesňovali jsme ty požadavky, jak to má fungovat. Něco se škrtlo, něco se přidalo a výsledkem byla nějaká 40-stránková dokumentace o tom, jak to asi zhruba bude fungovat. Tu dokumentaci vlastně neustále upravujeme, neustále tam doplňujeme. Vidíte, že jsou tam nějaké části už i z grafiky, popis komponent, popis toho, jak má co fungovat. Tohle to určitě doporučuji ke každému projektu. Na druhou stranu nedělejte to zase moc rozsálí, ono sám to stejně bude neustále měnit a nikdo to ty dlouhé ese pak stejně číst nebude. Tak, začneme tím uživatelským výzkumem. Vzali jsme to velmi jednoduše, protože hlavním tím cílem byla samozřejmě toho realizace, ta realizace toho nového webu, ale než jsme se do toho chtěli pustit a vzít v potaz nějaké jako požadavky, ze strany zadavatele, chtěli jsme taky vědět, co vlastně od toho očekávají ty náštěvníci, pro který vlastně ty nové webové stránky jsou určené. Když jsme se koukli do Google Analytics, krom toho, že jsme koukali na nějaké vstupní stránky, nejvíce naštěvané, podle jednotlivých termínů, zařízení a tak podobně, já jsem tady vytáhnul snímek nejvíce nejvíc stránek, nejsem si teď jistý v období, jestli to byl celý rok, a v podstatě, co se ukázalo, nejvíc lidí chodí na hlavní stránku, což je nějaký ještě pořád běžný trend, co nás trošku překvapilo, že nejvíc lidí tam chodí koukat na webkamery, to jsme úplně očekávali. Typy na výlety, to se dalo předpokládat, že budou lidi hledat. Nová zónace, OK. Náštěvnická centra, v tomto případě třeba srní, to znamená vlastně ty jednotlivé místa, kam ty lidi můžou na té šumavě přijít, kontakty, potom ubytování a tak dále. Díky tomu jsme měli aspoň nějaký základní přehled toho, jaký ty stránky pro nás potom budou nejdůležitější, až ten web začneme navrhovat mimo tento, mimo prostě nebo Google Analytics, tak jsme taky nasadili hodžár na nějakou dobu. vlastně jsme tam vytipovali nějakých právě těch deset nejvíc navštěvovaných stránek, abychom nazbírali nějaký dostatečný množství dat. A na základě toho jsme zase měli nějakou představu, kam zhruba nám ty lidi klikají na tom webu. Samozřejmě to, kam ty lidi vlastně chodí, se dost prolíná s tím, jaký ty stránky jsou potom i nejvíc navštěvovaný. Ale aspoň jsme měli nějaký přehled, jak se ty lidi vlastně na tom webu orientují. Kromě té heatmapy, kde vlastně je vidět podle těch červených bodů, kam ty lidi nejvíce klikají, tak jsme taky měli nasazený dotazník, abychom vůbec zjistili, jak ty lidi ten původní web hodnotí. Dali jsme se na jednoduchou otázku. Měli jsme hodnocení, škála 1 až 10. Když ty lidi dali moc malé hodnocení, měli dodatečnou otázku, co bychom mohli udělat příště lépe, abychom dostali lepší hodnocení. No, co nám se vidíte, Uh, některý číst nebudu, nicméně padaly tam občas i jako nějaké jako zajímavější informace, mimo to teda, jestli chrání přírodu, nechrání a jak moc je mají rádi nebo nemají, což je bohužel takový jako jistý boj tam, tak třeba lidi psali, že by chtěli víc interaktivních, mám víc fotek na tom webu, kontaktní informace, nějaký prostě otevírací doby těch návštěvnických center a podobně. Jsou to samozřejmě nějaké body zase, co jsme mohli vzít vlastně v potaz. Ten vzorek upřímně nebyl moc velký. Tohle jsou všechny dotazy, co se jako byly písemný, zbyte byl hodnocení. Tam ten přímo jako graf s tou spokojeností by tady úplně moc nám neřekl. Co se týče cílové skupiny vůbec, jako kdo na, web Národního parku Šumava chodí, tak tam jsme měli vlastně vydefinovaný takový tři, čtyři skupiny, řekněme. Ta první byla běžní náštěvníci turisti, to jsou třeba rodiny, seniori, lidé s nějakým handicapem a podobně, kteří tam právě hledali informace o těch návštěvnických centrech, typy na výlety a nějaký další pro ně užitečný informace. Další cílová skupina byly, řekněme, spíš jako akademici nebo lidi prostě s, nějakýho, s nějakým odborným přesahem, kteří tam právě uspíš hledali jako různé ty články odborné, informace vlastně o té fauně, flóře a podobně, což je zase nějaká užší skupina, hledající úplně jiný obsah. A další skupinou, dalo by se říct, novináři nebo lidi, co tam prostě chodí na tiskové zprávy, nebo tam ta čerpají novinky, které pak můžou publikovat v nějakých dalších médiích. Co se týká ještě těch návštěvníků, tak je tam takový menší jako boj v tom, že jsou tam lidi rozděleni na nějaký dva tábory. Ten jeden by nejradši Národní park Šmo úplně zavřel, aby tam nikdo nechodil a mohli tam vlastně ty zvířata a vůbec celý ten park prosperovat bez zásahu lidí. To je jako jeden protipol. Ty lidi se často i vozívali tady v těch komentářích, že s tím moc jako ničím nesouhlasí. Druhý protipol je přesně naopak, který by Národní park úplně otevřel, ať tam může z toho Disneyland, může tam každý. No a samozřejmě tyhle z ty dva protipoly se pak střetávají. Já tam ten slide nemám, ale když byste se podívali na hodnocení Národního parku na Facebooku nebo Google firmních zápisech, tak si tam dočtete hezký věci o tady těch dvou tánorů. Tak, no a další část toho uživatelského výzkumu, respektive poslední, byly nějaké rozhovory se zaměstnanci. Ty jsme teda dělali jenom telefonem, byli to vlastně strážci parku, kteří se pohybují přímo v terénu a potom lidi, kteří pracují v těch návštěvnických centrech a vlastně pomáhají těm lidem zodpovídat nějaký případné dotazy. Z toho nám zase vypadlo, že jsme se spíš ptali, jako na co se ty lidi nejčastěji ptají, když už tam dorazí, nebo na co ty lidi odkazují třeba na webu. Opět některé témata se prolínaly, některé zase třeba pro nás bylo nový. Tyhle ty věci všechny jsme se snažili nějakým způsobem zužitkovat, dát dohromady a následně promítnout do další části, což byl vlastně nějaký náčrt, wireframe a příprava grafického návrhu. Co se týká wireframeů, drátových modelů, ty jsme pojali velmi jednoduše. Důvodem bylo to, že jsme chtěli spíš klientovi prezentovat až hotové grafické návrhy, než samotné wireframe. Netvrdím, že tenhle ten postup je jako vždycky dobrý, určitě by se spoustu lidí se mnou nesouhlasilo. Nicméně, my jsme tyto wireframey použili primárně pro grafika, jakožto nějaké zadání toho, jak zhruba potřebujeme mít ten web rozložený, jaký informace tam mít s ohledem právě na ty věci, co jsme zjistili v tom uživatelském výzkumu plus samozřejmě nějaké zadání ze strany Národního parku, co tam vlastně musí být. Takhle s nějakým způsobem mohla probíhat grafický návrh, až na to, že grafik se fotit nechtěl, takže jsem to já ze už na hotovém webu. Nicméně samotný ten přesun z těch wireframeů do grafického návrhu vypadal asi takto. Celkem bylo nějakých pět wireframeů, jak říkám, ty jsme pojeli velmi jednoduše výstupem, ale bylo potom až nějakých 20 grafických návrhů, právě těch nejvíc klíčových stránek, jako byla hlavní, typy na výlety, detaily, jak bude vypadat středisko, články a tak dále. Tohle to byl vlastně nějaký výstup, který jsme potom prezentovali mimo i ten uživatelský výzkum Národnímu parku Šumava. Prošlo to nějakým schvalováním, nějakýma drobnýma připomínkama a měli jsme schválenou grafiku vlastně v tu chvíli. Z toho jsme se mohli pustit vlastně do další části, což je ta asi i ta nejsložitější samotná realizace toho, toho webu. Co se týká technického zázemí, tak Stavili jsme to na WordPressu. Důvod, proč na WordPressu, byl to požadavek v rámci zadání, že to musí být open source platforma a na základě nějakého přesňování WordPress, protože těch jiných moc možností úplně nepřipadlo v úvahu. Tadyhle je nějaký technický složení toho webu. Není tam určitě všechno, jako co je na tom webu použitý. WordPress jako základ, šablona čistá, GeneratePress a co se týká editoru, bylo to postavené vlastně s pomocí Elementoru k tomu nějaký doplňkový služby typu, že ten web je třeba napojený na ManageVP, používáme tam apíčko od mapy.cz vlastně na vykreslování jednotlivých map, máme, tam, máme to na virtuálu od hostingu. Co se týče nějakých modulů, tak jazykové mutace v kombinaci s WPML, ty zatím nejsou spuštěný, dělají se aktuálně překlady. Učil se pak ještě zastavím, one-click accessibility modul na, řekněme, zlepšení přístupnosti toho webu pro lidi s nějakým jakoby, handicapem. One signál na zasílání notifikací, to jsme vlastně nahradili za zasílání e-mailu. Například, když je nějaká výstraha, spadlí stromy a podobně, oni vypublikují článek a těm lidem, co jsou přihlášení k odběru, přijde notifikace buď do telefonu, anebo do prohlížeče, podle toho, kde to mají aktivovaný. Item security na nějaké zabezpečení, vyproket na kešování a další úpravy. ACFK na nějaké individuality, které jsme tam vlastně nějakým způsobem připravovali, vlastně v kombinaci s tím Elementorem. Nějaký drobný doplňkový moduly, SEO framework, essential add-on k Elementoru, nebo event on na prezentaci událostí. Tohle je nějaká základní skladba, kterou jsme udělali v roce 2019, když jsme vlastně začínali s tou realizací těch webových stránek. Tohle je nějaká skladba, co bych viděl dneska, nebo respektive, co bych už dneska vypustil. Generate press blbost, prostě nepoužívat, prostě rovnou načíst šablonu na míru, to nemá smysl. Elementor nebyl, nebyl špatný, myslím si, že by to byla úplně chyba, ale věděli bych o lepším řešení dneska. Cell so Framework taky pryč a Essential Addon a Event ons jsme nahradili. Dneska bych to viděl takhle tu skladbu, prostě čistě bez Elementoru s Gutenbergem, přece jenom posunul se za ten rok, to znamená napsat tam nějaký vlastní komponenty, udělat to čistě s ACFkem. Věřím, že některým věcem by to jako na tom webu prospělo. Zbytek už potom plus minus podobnej jousta na SEO, i když říkám tady jako SEO, úplně není jako to primární, co by na tom webu bylo potřeba řešit. Ale protože tam máme Elementor a ten vlastně teďko nám slouží k tomu, že se dá ten web nebo značná část obsahu spravovat právě v něm, jeden totiž z klíčových požadavků, co v tom zadání byl, je, aby bylo jednoduchý spravovat ten obsah. To znamená, aby to zvládl i člověk, který prostě nezná HTML, nechce se v tom hrabat a nemuseli zase za každou jako drobnou změnou chodit za náma nebo nám jí zadávat. Jak to asi potom zhruba vypadá, pokud jste někdy pracovali s Elementorem, tak víte, že to je nějaký prostě vizuální editor, ve kterém si můžete vlastně hrát s obsahem, měnit texty, měnit obrázky, přemysťovat prvky a nějaký další věci, které zkrátka vám to dovolí. Tohle to si myslím, že je jeho velká výhoda. To, co si myslím, že je v tom malinko nevýhoda, je, že když tuhle svobodu dáte klientovi, tak to ne vždycky dopadne dobře někdy by bylo lepší, by tam těch prvků bylo mnohem míň a byly už jako by mnohem víc třeba předpřipravený. V tomhle si myslím, že ten Gutenberg má trošku třeba výhodu tím, že se tam úplně ne všechno dá nastavit, tak se toho dá taky možná občas míň zkazit při tvorbě pak třeba obsahu a dalších těch podstránek. Ale pořád je to podle mě lepší, než prostě pracovat jenom v klasickém jako týny a měnit obsah v něm. Jedna z klíčových věcí, co se u tohoto z toho webu musá řešit a u většiny jinak jako asi zakázek pro soukromí firmy se řešit nemusí, je nějaká jako přístupnost webu. Tu přístupnost webu upravuje nějaký metodický pokyn, který je vlastně vázaný na zákon teď vlastně z roku 2019, týká se všech veřejných institucí, především pak škol, který si myslím, že to zasáhne nejvíc. A důležitá je vlastně přístupnost webu, to znamená mít nějaký čitelný fond, Mít tam nějaký správný kontrast, mít možnost prostě s tady těma věcma hejbat. Znační části jsme se tam snažili jako ty věci, které jsou v tom pokynu, jako zaimplementovat, tak nějak jako v rámci možností, co šlo. Celá ta dokumentace toho, co by se všechno mělo plnit, má asi nějakých 50 stránek. Pokud to někde budete potřebovat řešit, v posledním slajdu jsou podkom odkazy na jednotlivé ty věci, o kterých tady mluvím, takže si na to můžete podívat. A to, k čemu tam vlastně nám hodně pomohl ten, nebo v nějakých částech pomohl ten modul, One-click accessibility je, že vlastně na ten web přidává po levé straně takovou lištu, kde si můžeme hrát potom s kontrastem webu a podobně. Já tam zkusím teďko jenom rychlosti přeskočit, ale je to vlastně tady ta dílčí část vlevo, kde pak můžete třeba vypínat od stíny, měnit kontrasty. A protože běží prezentace? Teď už by to. mohlo jít? Tak. Jo, to znamená, je to tady ta lišta polevo, která umí jako potrhávat třeba odkazy i v místech, kde třeba potržený standardně nejsou a podobně. Jo, je to nějaký aspoň, aspoň malý doplněk, který tomu pomůže. Další specifikum vlastně té státní zakázky bylo, že tam muselo být, že tím, že Národní park Šumova spadá pod rezort životního prostředí, musel tam být někde nahoře odkaz na další rezorty, co jsme prostě vyřešili jednoduše tím, že jsme dali domenička a vedou na jejich stránky. Co se týká toho van signálu, co jsem zmiňoval, je to vlastně tady ten doplněk, který umožňuje potom přihlásit se k odběru těch jednotlivých novinek. Tak. To je vlastně, co se týká realizace toho webu. Bylo tam samozřejmě mnohem, mnohem víc věcí individuálních, co se třeba muselo řešit, takže se vytáhnout spíš jako pár těch zajímavostí, ale tohle to byl vlastně web, který vznikal nějakým způsobem spíš jako na míru. Nicméně součástí toho, jak jsem zmiňoval, byl i nějaký e-shop. Ten e-shop jsme vlastně pojali poměrně proti tomuhle webu mnohem jednodušeji. tady nebylo potřeba řešit úplně nějaký jako komplikovaný další návrhy. Prostě vzali jsme šablonu, já ji tady mám zveřejněnou, je to šablona Bazel z Temforestu, se kterou máme relativně dobrou zkušenost na nějaký jako jednodušší e-shopy, že to je plně dostačující řešení. Tu jsme přebarvili tak, aby odpovídala barvám šumavy a vlastně měli jsme poměrně rychle a i poměrně jako jednoduše postavený e-shop, který mohl sloužit právě na prodej těch propagačních materiálů, co Národní park Šumava nějakým způsobem nabízí. součástí toho je však ještě další věc. Ten shop samozřejmě stojí na WooCommerce v případě toho WordPressu, tak je tam nějaké rozlišování fyzických a virtuálních produktů. Fyzicky asi budete většina znát, to jsou prostě standardní produkty, hodíte do košíku, zvolíte dopravu, zvolíte platbu a někdo vám to přiveze nebo si proto dojdete, což je běžný typ produktů. Ty virtuální tady představují takzvané vycházky s průvodcema. Je to vlastně nějaká jako spíš služba, kde si můžete, teď tam máme vlastně jako předpřipravený rezervační systém, ty vycházky zatím neběží, budou se spouštět až v dubnu, je v periodně velký zájem, tak uvidíme, jak to ten e-shop zvládne. A tam vlastně bude možnost si nějakým způsobem vybrat, jakou chci vycházku, kolik chci případně rezervovat osob, vyberu si termín a zase končím vlastně v košíku, vybírám platbu a dostávám nějakou informaci o té rezervaci. A co se týká plateb, pak bude standardně přes GoPay. Jak jsem zmiňoval, bude tam i rezervační systém na splouvání. Ten de facto bude vycházet z velmi podobného principu, jako jsou ty vycházky uh, s těma průvodcema. Opět bude k tomu použitý další jednoduchý web, postavený na WordPressu v kombinaci s WooCommerce a doplňkem WooCommerce Booking, je vlastně je i na ty vycházky dělaný. Opět možnost nějaké rezervace, tady teda bude možnost data plus nějakého ještě času toho splouvání, počtu lodí a vlastně zase s informací o tom, pro toho zákazníka o potvrzení té rezervaci plus platby. Co se týká platby, tady bude doplněná jako jedna individualita, která úplně asi standardní není. A to vlastně oni se musí řídit tím, jaká je zrovna hladina Vltavy v tom jednom bodě, kde vlastně dochází k tomu měření a kde začíná k tomu splavu. A protože se samozřejmě stává tím, jak je čím dál víc sucho, že ta hladina je nízká a ten splav vlastně ten den se nemůže konat, tak tam bude vlastně jedna individualita v podobě napojení na čtení jakoby tý měřící stanice, nebo zkrátka toho místa, odkud budeme dostávat informace o té hladině. A pokud ten den bude hladina menší než 50 cm, tak se všechny v objednávky na ten den vystornujou a všechny platby se přes GoPay vrátí lidem na zpátek. Protože to je zkrátka jeden z důvodů, kdy se nemůže splouvat a není to ani chyba samozřejmě těch zákazníků v tu danou chvíli. Shrnutí uh když bych prošel vlastně celou tu prezentaci od začátku až do konce té realizace, co si myslím, že je důležitý u projektu, nebo možná spíš u každého z projektů, je obecně nějaký správný zadání a potom ta specifikace. Ať už ji potom dolaďujeme s klientem, nebo jí má klient sám udělanou dobře, což nebývá ten častý případ, bez toho se podle mě nemá smysl do toho jako nikdy pouštět. To, co je klíčové, poznat potřeby nejenom toho svého klienta, co on nám zadá, že by potřeboval, aby na tom webu bylo, ale taky těch jeho zákazníků nebo obecně návštěvníků, což může být přesně tou formou toho uživatelského výzkumu. Odpověď na tu otázku je celkem jednoduchá. WordPress se je určitě dá použít pro státní sferu, stejně tak například jako pro, pro, ty soukromí firmy. Jsou tam nějaké specifikace, potřeba dodržet, ale nemyslím si, že by byly až tak jako problematické, aby to nebylo možné. Pokud se třeba podíváte na e-shop na dálniční známky, hezký příklad toho, jak se potom bohužel některé zakázky pro stát řeší. Obecně je příklad s e-shopem. Hledejte mnohdy i jednoduchá řešení, pokud budou funkční a splňovat ty hlavní cíle. Nevždy je potřeba řešit prostě web složitým způsobem a kompletně na míru. Někdy i ta jednoduchá šablona dokáže splnit ten cíl, co je potřeba. No a na závěr snad. WordPress určitě není všemocný řešení. Dá se na něm udělat spoustu věcí, e-shop, rezervace, spoustu jiných, ale je to pořád jenom nástroj a tak, jak ho uchopíme, nebo uchopíte i vy, je zcela na vás. A to je ode mě všechno. Díky za pozornost. Děkujeme Tomášovi. Mně se tady nazbíralo pár dotazů ve slajdu, tak jestli se tě můžeme ještě zeptat. Bylo tady několik dotazů na přístupnost. Jedna z těch otázek je, jestli jste přístupnost i testovali. Jo. Aha, čekal jsem takovou otázku. Částečně to, co šlo o testovat, například jako, že se můžeme na webu pohybovat tabulátorem, že nějakým způsobem reagují fonty, to jsme zkoušeli. Samozřejmě jsme i myšlenku, půjdeme se podívat přímo třeba za lidma, co mají třeba zrakový pošti, po, postižení a zkusíme s nimi ten web projít, jakým způsobem se na tom dokážu orientovat a podobně. Tohle to jsme neřešili, ale vzhledem k tomu, že tam teď ještě běží vlastně nějaká čtyřletá servisní smlouva, v rámci které počítáme, že ten web budeme ještě dál ladit, upravovat, tak bych byl rád, by na to jako prostor byl a mohli jsme to vyzkoušet i s tím. Uh, zeptám se, uh, vy jste optimalizovali i úplně pro nevidomé? No, to záleží, jak tohle jako definujeme přesně. Jo? my jsme se snažili vycházet z té metodiky, ty body, co jsou tam zkrátka zmíněny, abychom je na tom webu dodrželi. Ono je i klíčový to, že ne všude se to dá třeba dodržet. Už jenom proto, že WordPress je samozřejmě složený z nějakých modulů třetí stran, který na něco takového nutně nemusí být vždycky připravený. <laughs> Takže v rámci nějakého rozsahu, který nám jako ta situace umožňovala, jsme se snažili prostě tomu víc říct. Super. Aha, pak tady mám otázku od Davida. Ten se ptá na notifikace One Signal. Jestli máš tušení nebo máš přehled o tom, kolik lidí se k tomu přihlásilo? Jo, aktuální data teda nemám, ale když jsem se díval na posledy, což bude tak měsíc zpátky, tak to byly stovky v tomhle v tom případě. Ale samozřejmě je potřeba myslet na to, kolik z nich je ještě platný, protože když smažu cash pro lížeči, vlastně OneSignal už mě v tu chvíli nepozná, takže se možná přihlásím znova. Ale myslím si, že to je pořád lepší řešení, než ty lidi tam jako nabízet k tomu, aby se přihlášili k odběru e-mailu a posílali jsme jim potom zprávy o tom, že byl publikovaný nový článek na výstrahu. který si přečtu až už někdy později. Určitě děkujem. A ještě tady mám otázku. Stála administrativa spojená se získáním státní zakázky za to a šel bys do toho znova? <laughs> Asi bych šel, teď máme i rozpracovanou jednu další, ale ta administrativa je jako peklo. Takže doporučuji myslet na to, že jenom řešit smlouvy a podobné věci kolem bude stát hodně, hodně času. Dobře. A ještě tady mám úplně poslední otázku. Um, a ta je, co bylo nejtěžší na té realizaci, jestli bys mohl říct. Myslím si, že samotná ta realizace toho webu po té technické stránce, jako uživatelské testování, grafika a podobně byla relativně sranda. Zatímco nejjednodušší třeba bylo ten určitým e-shop nebo rozhradoční systém. Dobře, tak jo, děkujeme Tomášovi za skvělou přednášku.